natáčet, ale... Takže čus guys, takže máme tady 99 nocí, bude event. A za necelý 4 hodiny tak bude update. Takže, nebo jakoby za 2 hodiny bude party. Takže já si zahraju. Chci pokusit aspoň si zahrát a jo, a je tady se mnou ještě Lukáš tady. Pozdrav. Čau. A dáme ty 4 hodiny. Zkusit hrát. Bychom mohli dát. A co? Update in 4 hodiny a 2 minuty. Jo, a je tady nová věc, že tamhle to je. Tamhle je prostě ta blbost, tamhle, jak jde Lukáš, tak tam si vemete píšťalku a můžete si ochočit jakýkoliv zvíře. Alfa jde ochočit, ne? Alfa. Jo, všechny zvířata. To je vlastně první video, co natáčíme z Robloxu, ne? Máme ho na 3 už. Tak good náhodou. Já jsem ho zabil omylem. To omylem já nechtěl. Žrádlo je prostě potřeba. Já se ochotím třeba králíka, kámo. Čemu? Já stejně. Karot. Koko. Já se pojmenuju Kokot. Jmenuje se Kokot. Musím vám jmenovat Kokot. Počkej. Tady je nějaký jídlo. Pojď sem, Koko. Ne, kámo, já musím přejmenovat prostě. Nejde. Bude se jmenovat Gangsta. Tak se jmenovala moje žabka. Moje. Gangsta. Gangsta byl můj. No a já měl Gangsta. To mě se jinýho. Ne, Gangsta jsem měl. No, Gangsta. Hele, jeleň, pojďem ty gay. Gay, já si chci ochotit jelena. To ne.
Kámo, když by to šlo. By byl, kámo, mega styl, kámo. Si proti ochotit jelena. Samozřejmě si nesmrtelný, ale... Počkej, co si postavil? Ty si postavil bunny trap? Díky, kámo, ani ještě nenatáh. Teď kámo položím na králíka. Máme králíka! Co? Máme králíka, já jsem to na něj položil. Kolikrát se máme oheň. A tady to. Jo, guys, mám challenge vlastně. Můžu max umřít jenom jednou. Protože Lukáš je medic. On chce banet. To je skurvenec ten králík. Do píči vlku. Yes, mám good X. Ty máš ten gucák. No. Kámo, tady jsou doly. Jo, a je tady čestá. Kámo, good X chceš? Jo. Proti fresu. Jo, mám to vlčí doupě už. No to je jedno prostě. Dítě ne dítě. Dobrý, já ti nesu k tomu ohni. Znamená gangsta. Co? Znamená gangsta. Králík. No, vždyť. To je mé jméno. Gangsta byl můj. To je něco jiného, ne? Ale můj se jmenuje Gangsta. Jo. No je to pravda. Já jsem nejmenoval gangsta. To je gangsta. To je nevím. Fire. Já jsem hungry do piči. To bych chtěla vykontrolovat, ale nevadí. Nejsem dobrý editor.
Kurva, vymrdaná mrkev, vole. Náš cíl je to hrát 4 hodiny v kuse, jo. Čum, kde jsem? Čum, kde jsem? Tady za tebou. No way, takže poslouchej, tady ta dobrá Česka. Pojď. Kam? To je zlatá. Defense. Kam, pojď, co tam budeš mít? To je zlatá, tam, pojď. Je to zlatá. Ty je tam mega dobrá. Je dobrá, není nejlepší. Ale je dobrá. Co máš? Rifle? Yes! Hej. Rifle. Dal jsem si ty náboje. Ty nevyškuroval, má. No, však si zlatý, kam. Tam byl jenom jeden náboj. Však jo. Ale jeden náboj je 4 nábojů. No tak je někde tam. A chceš na hlavu. Jo, já vím. No, já tam měl prostě rifle, co to je, what the fuck. Uhlí. Jak mám dát tady to? Co? Takže To dej prostě někam, co nejblíž prostě. Tam tudy chodí ty teplouši. já to dám takto. All flashlight, what the fuck. To bude dobrý. Když to, okay. Jsem... Běžím po tobě. Dělej nějaký žrádlo. Dělej rychle, někoho pozabíjej. Má tady máš králíka. Máš mě opět rovnou upíct. Tady máš 2 králíky, jo. Tady máš bunny food. To mi tam ne. Jo, aha, já mám saku. Dobrý, 6 nábojů. Musíš mi na běžku, mám 5%. Skip. Mě to prostě nebaví, kam na to koukat. Na co? Na tamto, na jak máš ty rifla, OG, kámo. Jestli budu šetřit náboje na tam ty vlky. Na dítě. Hej, já bych například toto, nejvíc dřeva, a bych dělal toto. Hele, Tady to. Novej. do piči. Pomoc, jelen. Já počkej. Máš všechno, no? Máma, já možná chcípnu. Ne. Já tady mám někde tu riflu. Já už najít v tom chaosu.
Já jsem tady do píči. Jo, mám u sebe 2 vlky, kdyby něco. Kde? Tak prej ne. No tamhle jsou ty čuráci. Riflu mi ne. Pro vás si challenge, kámo. Hele, tady. Nevím, co tady. Tamhle jsou ty. Jsem se. Ej. Jde do píči. Nevím, headshoty. Ty dáš one shot, kámo. A koho střílíš? Můžeš mě ho? Jo, už mi. Tady je revolver ammo. A kde jsi zebnul? Jo, tamhle. Hlavci, jo. Jsou u tebe nějaký? Jedna, 2. Jo. Tady máš masíčko. Nechuť masa, jsou 2. Ty velký ti nechám. Ty velký si vem. A do kempu. Já nemám náboje. Pojď sám dolů, umřeci. Hej, mám Rough Obsidian Ore. Rough Obsidian. Čum, co mám? Uteči. Počkej, já jen tam navedu. Nech ho, navedeme je tam. Tak, čo? Jde. Jde na to. Jde zbraní. Semka, pojď, semka. Nerovně. Semka. To jsou teplouši. Jdete do ohýnku, geové. Kamu, mám tady obsidian oreško. To na něco budeme podle mě potřebovat. A i když nemusíme. Jo, šum, co mám? Tak nemám, já jsem spálil i tu bar. Já vím, k čemu to. Co? Já jsem spálil i tu medvědčí srst. No nic. Já vím, k čemu to je tady to. K čemu? Já...
Tady máš tu Bunny Food. Kde jsi? Možná, já mám napad. To tam. Možná, že by to šlo tam, anebo tady k tomu biomu oživí. Hele, 2 česty hnedka u sebe. To je zázrak. Možná to bude sám, anebo do toho biomu. Yes, mám spíru už. Tam prostě 2 česty u sebe. Já jsem hungry, otevírej. Nebo tady to. Mám medkit. No tady to. A nebo. To by šlo asi víc. Kámo, 3 čestky vedle sebe. Chápeš to? No. Kámo, good eggs, běžte do píče s tím. Revolver ammo, to si strčte třeba do prdele, vola. Kreténi. Hej, mám broken anvil. Pomoc, po mě jdou ty teplouši. Ne, Četkina, nechoď tam. To musíš dělat do tady toho. Chápeš? Já jsem dělal toto, jednu. Já zdechnu. Okay, určitě to. Ale já mám u sebe ten medkit. Yes. Ještě, že jsem si ho vzal k sobě, kámo. To už je jakoby z mýho. To už se jakoby nepočítá. Počítá. Nepočítá, protože to bylo z mýho. Dobrý, ještě, že to dává za půlku. Zkusíme tady ty teplouše. Zdechnul. Tady ještě jeden. Máme to? Jachtit má se. Jachtit. Čo máme za životy? A my nemáme ten na. No. A nic není. Kdo zabít? Koho? No ještě jeden někde. Nebo je mrtvej? Jsem asi zabil. Yes. Ne, tamhle. Jo? Ach, no, že to dělám. Sova. A zdroj. No, já se seknul terrible. Já už dobrý zdroj. Terrible. Já se je v ohni. Jsem se nefotit tam. Čekej, tam ještě položím. Nepadej! Nepadej, klobočníku. Komorníku. Jak jdám na mapu, kámo, já ti položím na mapu. No to se nesmí nefotit, nebo natočit. Víš, že to, že čum na to můžu natáčet, čum? Já vím, no. Tady v Robloxu, ale. Táčím. Je! Já jsem to natáčil. Jo, já umřu. Natáčím. Já papám. Kámo, a řekni mi, kde najít bandáž. To jsme dead, kámo, to jinak nenajdeme. No ty chcípneš. Chcípneš, tak to je vpiči. No nic, abych to asi lidi tady už ukončil, protože to nemáme jak dohrát. Tedy ten teplouš. Proč chcípnul? Gay.
Ty byl si 3krát, vole. 2krát. Já jednou. Mlátím, debile. Takže já bych to u tohohle videa dneska lidi ukončil. A Stůj, já se natočím tomu prdel. takže lidi, já bych to ukončil. Takže čau.